Tento pořad vám přináší MOL Česká republika. Nabité startovní pole, zábava a souboje na RZ-ách. Letošní mikulášskou rally jsme zakusili na vlastní kůži. Od aut se přesuneme k motocyklům. Na závěr sezóny byli oceněni nejlepší. Sezónu uzavřeli ve velkém stylu také nejlepší jezdci série Maverick Hill Climb Check. O2 Arena přivítá gladiátory, v tomto případě závodníky freestyle motocrossu. To vše vám nabídneme v dnešním díle pořadu Týden v motorsportu. Může to vypadat trochu zvláštně, ale tentokrát jsme v závodních kombinézách dvě. Já a naše nová moderátorská posila Eliška Simonová. Ona závodnice je. Jezdí nejsilnější třídu v motokárách, a to KZ2. Eliško, jak se ti líbí možnost dostat vlastně tu šanci být moderátorkou? Jo, je to skvělý, já děkuji samozřejmě za tu šanci a ráda jsem si to dneska vyzkoušela, uvidíme, co bude dál. Tak, Eliško, já jdu do auta, no a tebe poprosím, šup na mikulášský rally sprint. Mikuláš rally s centrem ve Slušovicích je už více než 10 let tradiční rozlučkou s rallyovou sezónou. Tak vzniklo to v rámci rodiny s Mynaříkama, když mi bylo někdy 6 let, tak se založil klub MTK a vznikl vlastně první rally sprint Kopná. Potom z toho vzniká odnož Mikulášska na konci sezóny, protože rally sprint Kopná putoval do mistrovství České republiky. Pořadatelem sítě 21 Mikuláš Rally je počínaje letošním ročníkem Rally klub Východní Morava v Autoklubu České republiky, který převzal pořadatelské žezlo od rodinného klanu Mynaříků z Podkopné Lhoty. Když se Mynaříci rozhodli to utlumit nebo už skončit, protože mají věk a už ty starosti s tím pořádáním nechtěli absolvovat, tak jsme se dohodli, že to přebereme a vlastně to je můj druhý ročník. A v čem to bylo jiné, tak byl jsem poprvní ředitel oficiálně, takže jsem si to užíval a vidím to z té druhé strany a myslím si, že je obrovským přínosem do toho, že jsem přes 20 let závodil, takže dokážu do toho nést ty pocity toho závodníka a strašně mě to baví. Trať soutěže je umístěna na rozhraní Hostýnských a Vizovických vrchů zhruba 20 km severovýchodně od krajského města Zlín. Letošní už 13. ročník měřil dohromady i z přejezdy necelých 91 km. Nabídl tradiční kombinaci divácky oblíbené okruhové zkoušky okolo Slušovického dostihového závodiště a klasické rychlostní zkoušky v okolí Zádveřic. Obsahoval 6 RZ na úsecích Dostihovka okruh, Bernardínská a Mikulášská, v celkové délce necelých 24 ostrých kilometrů. Díky tomu, že už i v předchozích ročnících se Mikulášská show neobešla bez sněhové nadílky, byli na ní organizátoři skvěle připraveni i letos. A vyplatilo se. Měl jsem 3 traktory plus solničku, takže jsme to vlastně byli schopni udržet a tím, že už se trénovalo, byly seznamovací jízdy, tak bylo to času málo, ale do toho startu se nám to podařilo vlastně zabezpečit, takže všechny posádky měly stejné podmínky. Přejímkami na 13. ročník síť 21 Mikuláš Rally 2023 ve Slušovicích nakonec prošlo 58 závodních speciálů. Představili se zde i posádky ze Slovenska, Polska a spolujezdec z Německa. Seznamovací jízdy absolvovalo startovní pole na čerstvé nadílce sněhu. Samotná rally show už proběhla od úvodních kilometrů na mokrých silnicích, rozbředlém sněhu a s teplotami kolem nuly. S dvojnásobným šampionem tohoto volného exhibičního podniku Ondřejem Vysahou se od startu přetahoval o prvenství vítěz mikulášské rally z roku 2017 Martin Vlček. Je to zábava, je pravda, že trošku nám dělá starost to počasí. Stává se ten závod trošku více nebezpečný, řekněme, protože v těch zatáčkách je vytaháno a pokud člověk na to nemá ten podvozek a pneumatiky dobře nachystané, tak kolikrát je to docela, bych řekl, veselé. A
a jsou situace, hlavně ty rychlé sjezdy na sněhu, kdybych v tom autě raději ani neseděl někdy. Mezi historiky dominoval od samotného začátku Vlastimil Neumann se svým japonským závodákem. Auto je Mitsubishi Lancer Evo 3, je to skupina A, je to auto přesně z roku 1993 podle specifikace. Je to historický vozidlo už teďka v České republice a auto, jak říkám, začíná fungovat, máme s něho radost a těšíme se. My víme, že si auta stavíš většinou sám, stavil jsi i tohohle mazlíka? Ano, přesně řečeno, s klukama, s mechanikama jsme stavili tohle mazlíka, ty auta už dneska jsou tři. Jo, už mají dvě naši další klienti, kteří s těma taky závodí, takže je taková větší rodina těchto Mitsubishi. Dnes jsme na Rally Mikuláš, jak se vám daří zatím, vaší posádce, a co je jako do cíle, jaký cíl je tohoto závodu? Tak zatím se pohybujeme mezi 6. a 7. místem absolutně, vedem historiky, asi už hodně, a cílem je se svíst, pobavit diváky, jezdit s Mikem a užít si prostě hezkou sobotu. V zástupu posádek, které si přijeli užít mikulášskou rally, nechyběli ani úplní nováčci, a to jak za volantem, tak na sedadlech navigátoru. Svou premiéru v závodním tempu zažil Daniel Očadlík, který na tratích okolo Slušovic vodil Škodu Favorit 136L. Tak jako jsou fanda odmala, že samozřejmě, tak jako asi skoro každý. A tak nějak jsem jezdil furt jako býv divák, pak jsem začal jako mechanik po závodech. Až jsem se vlastně dotlačil k tomu, že jsem si vlastně udělal závodní licenci, pořídil jsem si svoje auto, který je vlastně tady. A toto byla jako taková příležitost se svýst na konci roku, vytáhnout to a ukázat se. A co příští rok, uvidíme tě někde? Samozřejmě, chtěli bychom, když to samozřejmě finance povolí, tak odjet skoro celou rally sprint série. Gladiátoři v podobě freestyle motokrosařů se opět objeví v Foutu aréně. A my vám za chvíli řekneme, na co se můžete těšit 9. prosince. Po třetí v řadě vyhrál volný exhibiční podnik síť 21 Mikuláš Rally 2023 ve Slušovicích. Jednu z rozluček se soutěžní sezónou, kroměřížský jezdec Ondřej Bisaha, který tak oslavil hat-trick na tomto závodě. Bisaha společně se slovenským spolujezdcem Imrichem Ferencem ve voze Hyundai i20 R5 porazili dotírající posádku Martin Vlček, Jakub Kunst o pouhé 1,2 desetiny sekundy. Minulý rok a předminulý rok si taky vyhrál tady na Mikuláši. Myslíš si, že zkušenosti z minulých ročníků ti přinesly to letošní vítězství? Tak určitě ten, kdo tady jezdí častěji, tak má výhodu, protože si najíždí jinak třeba stopu. Já jsem to viděl v tréninku, když ještě byl sníh, takže hodně lidí jede nějakou stopu. Jako a já jsem říkal, to je podle mě jako z mého pohledu špatně, to by se mělo jezdit jinak. Takže ten, kdo tady jezdil vícekrát, tak potom mu to napoví, protože v té rychlosti vždycky to auto vodí člověk jinak. Takže sobák a nějak to směřuje a tak, takže jo, určitě máme zkušenosti z minulého roku, který jsme dokázali tady proměnit. Co příští rok, jaké jsou plány na rok 2024? No tak vyhrát Mikuláša, že jo, příští rok, ale já mám nějaký stavební projekty, které jsou pro mě prioritou a nemůžu dávat prioritu jako motorsport teď, ale třeba z podpůlky roku už to bude dobrý. Martin Vlček, který vyhrál 3 rychlostní zkoušky ze 6, si nakonec po třetí za sebou dojel na Mikuláši pro 2. místo. A jelikož zimní přestávka před další sezónou není zas až tak extrémně dlouhá, tak už se spřádají a ladí plány na rok 2024. Přišli jsme bohužel o jedno auto, takže budeme muset dokoupit asi pravděpodobně nějaké další, abychom tu sezónu vůbec přežili. V tuto chvíli máme pouze jednoho tady toho stařečka za mnou. Takže auta nejsou, je s nima bída, je problém s dílama, ale děláme všechno pro to, abychom minimálně jedno, možná dvě nové auta na příští rok měli, takže uvidíme. Říká se, že by se v Čechách měly objevit Toyota R5 a že po nich tak trošku pokukuješ. Jaká je ta pravda? Pracujeme na tom intenzivně, nám dosti nahrál titul mistru světa z roku 20, takže v podstatě výrobce Toyota je ochoten s náma vyjednávat, nicméně ty podmínky jsou takové, že je podmínkou mít klienta na evropské nebo světové závody a absolvovat pár těchto závodů, 3, maximálně 4 závody, a teprve potom ty auta budou moct do národních mistráků, takže ty podmínky se nemění pro nikoho a ve světě už se pár týmů našlo, které ty klienty na ty první soutěže světové mají, takže uvidíme, pracujeme na tom, rád bych v té první polovině roku tu Toyota měl.
Třetí příčku obsadil Miroslav Jakeš, který po tratích mikulášské rally vodil Ford Fiesta RS VRC. A i když měl v rukou tohle auto poprvé, tak se mu podařilo na druhém průjezdu bernardínskou rychlostní zkouškou být tím nejrychlejším. Po roce se vrátil za volant závodního speciálu v soutěži a jako dárek si nadělil právě start s vozem specifikace VRC. Hrávali jsme si myšlenku, že prostě pojedeme něco na konci roku, že si uděláme radost. Loni jsme jeli s R5-kou a letos přišla nabídka za docela dobrou dobré finance tady na VRCčko, tak jsme to prostě zkusili. Člověk se s tím autem chce svést určitě jednou za život a určitě to všem doporučuji, to je to parádní stroj. Jaká byla letošní mikulášská rally? Byla oproti minulým ročníkům něčem jiná? Tak trošku to počasí nás ráno potrápilo, hlavně mě s tím autem, protože já jsem s tím jezdil včera jenom chvilku a tady za těch podmínek jsem vůbec nevěděl, jak se to bude chovat, jak poznáme hranu toho auta, takže tomu jsme to přizpůsobili, nejeli jsme úplně nějak divoce na hraně, aby jsme tomu neublížili, takže od toho i ten výsledek se odvíjí. Mikulášská rally byla premiérová i pro naši kolegyni moderátorku Markétu Srbovou. Ta dostala nabídku od Lenky Hlavaté a jejího projektu Podpatky na plynu stát se na této soutěži Lenčinou navigátorkou. Po najíždění přišel první ostrý start a doslova křest ohněm, kdy si Markéta zkusila poprvé číst rozpis závodní módu. 30 pravá 4, 30 levá 2, pravá 4, 30 levá 2, 100 pravá 4 horizont, to pravá 4 horizont, váže pravá 8. Bacha. Pravá 8, bacha. 30 pravá 3. 50 pravá 4, tyč. Bacha horizont. Váže pravá 4, tyč. Levá 8, tyče. Lenko, jaký byl mikulášský rally sprint? Strašně prima, strašně rychlý, moc jsme si ho užili. Markét, a co ty jako první tvoje navigátorské schopnosti na tomto závodě? Já si myslím, ano, děkuji, že jsi mi do toho skočila, ale velmi milé. Já si myslím, že nejdůležitější asi tady u nás bylo dojet a vyzkoušet si rozpis, vyzkoušet si, co je potřeba, vyzkoušet si, jak je to náročné. Pro mě je hrozně zajímavé podívat se do toho zákulisí konečně a vidět, jak to vypadá v závodě, nejenom když si člověk někde něco zkouší nebo se někde nechá svést. Jsou tam rezervy, nebudu říkat, že ne, Leni, tak jsou, jako neříkej, že ne. Žený z nebe nespadl samozřejmě. Vím, kde co zlepšovat a bylo to moc fajn a musím říct, že člověk se vlastně nestihne ani nadechnout. A už je v cíli, minimálně tady ano. Jak jsi byla, Lenko, spokojená z Market? Navigovala správně? Navigovala tak, jak jsem potřebovala, řekla bych. Ano, nezažila se, neměli jsme žádnou krizovku, všechny místa jsme projeli, ani jsme nenabourali, ani nic prostě. Všechny tři, Markéta, já i Bára, jsme prostě přijeli, vidíte, v celku, bez úhony. Takže super. Já bych je chtěla jenom dovysvětlit, že Bára je to autíčko za náma, Honda Civic Type R, kterým jsme startovali na mikulášském rally sprintu. No a děkuju, ale samozřejmě krizičky byly, tak občas jsem se někde ztratila, přiznám to. Nebudu říkat, že ne, ale naštěstí musím říct, že jsem se zase velmi rychle našla. Potvrzuji. Uvidíme vás letos ještě někde nebo až příští rok? Tak já si myslím, že to asi necháme otevřené a uvidíme. Necháme osudu, ano. Devátého prosince proběhne v O2 aréně opět FMX Gladiator Games a otcem zakladatelem téhleté show je Marek Rejman. Marku, je to dlouhá doba, ale přece jenom kde vůbec vznikla ta základní myšlenka uspořádat něco takového
řekněme, famózního pro ty freestyle motokrosaře? Tak ta základní myšlenka vznikla v Itálii v roce 99, kde Petr Kuchař závodil ve fast crossu, tenkrát proti absolutní světové špičce, včetně Jeremyho Megráta, a tam vlastně mu nevyšel závod díky špatné komunikaci se svým bratrem a byl hrozně naštvaný, a já jsem si mezi tím užíval na trati triky Edgara Toronterase a Lukase Weisse a vůbec jsem ho jako neposlouchal a říkal jsem, hele, vykašli se na to závodění, nauč se ten freestyle a já udělám v Čechách akci a ty na ní budeš jezdit. Tak to byl ten základní vlastně impuls, který jsme měli tenkrát. Pro nás táty s dětma, tak je to taková jakoby zásadní akce. Vlastně my máme možnost těm našim malým dětem ukázat, jaký jsme byli jako hardcore fotříci, když jsme byli mladí, a zase motivovat děti, aby neseděli jenom u počítače. Takže jsme se vrátili k tomu, co jsme naposledy dělali v roce 2009. Jsme dělali dvě show za jeden den. A vlastně přidali jsme tu odpolední právě proto, aby mohli i ty mladší děti se podívat na to, jak kluci skvěle skáčou. Jeden z pravidelných účastníků, který byl téměř na všech ročnících FMX Gladiator Games v O2 aréně, je Petr Pilát. Petře, ale ty ses letos připravoval tak extrémně, že si nakonec skončil v nemocnici. Jak to vlastně bylo? Já to radši komentovat nebudu. Samozřejmě každým rokem chci tam něco nového ukázat lidem, divákům, protože si to zasloužej. Zlomil jsem si 5 žeber a ty mi propíchly obě plíce. Takže nebylo dobrý, plus rameno, lopatka, všechno, takže bylo toho několik těch věcí. A dokonce i v uvozovkách vtipný i nevtipný pád následoval do někýho nafukovacího doskoku, který má být určený pro to, aby se nic nestalo. Bohužel motorka mě vzala přes záda a už to bylo, takže jsem rád, že to takhle dopadlo, že mohlo to být 100x horší. A dneska první trénink, a jak už jsem zmiňoval, je zima, není to nic příjemného a cítím na sobě, že přes 2 měsíce jsem nejezdil, což je dlouhá doba, takže pevně doufám, že ještě nějaký počasí na trénink bude, že tak nějak se rozhejbu a že tam snad divákům ukážu něco fajnového. Gladiátoři, to je moje srdcovka, byl jsem tam hodněkrát a každým rokem tam bylo něco speciálního, takže teď se těším, co zase vymyslím. A co se týče dvou show, není to poprvé, ale těším se o to víc, protože si tu show dáme dvakrát, takže super a určitě doražte. Vždycky říkám, chce to něco nového lidem ukázat. A tak jsme vymysleli, že by se mělo vejít, snad to prostě půjde, snad to zvládneme. Máme naplánovaný trénink, že to musíme právě natrénovat, protože tam je opravdu velký risk to, když pojedeme 4 jezdci vedle sebe, tak mezi sebou máme mezeru, budu říkat klidně 0,5 metru, ani ne, takže tam je opravdu 100% důvěra mezi jezdcema, že každý skočí naprosto rovně. Tam nedej bože, malinko se jezdec vychýlí a je velký malér, protože strhne jednoho jezdce, motorka bere dalšího a byl velký malér. Takže zkusíme skočit, nebudeme skákat celý večer takhle všichni vedle sebe, ale že bychom plácnu skočili třeba 3-4 skoky a pokud zvládneme udělat i salto, nedej bože třeba ve vzduchu se i chytit nebo něco, tak si myslím, že by to bylo velký halo. Na vyhlášení silničních závodů motocyklů v sezóně 2023 jsme nedávno zastihli naše zástupce v mistrovství světa supersportů a superbajků. Tak letošní rok se nám vydařil, zžil jsem se s motorkou i s týmem a myslím si, že máme dobrý základ pro nadcházející sezónu 2024. Tak plány na příští rok jsou takový, že bychom se pravidelně chtěli umisťovat v top 10, ale míříme i mnohem výš. Tak přesně jak si říkal Josko, nebylo to vůbec jednoduchý, bylo tam spoustu technických problémů, bylo tam i zranění, takže takhle jsem si tu sezonu rozhodně nepředstavoval a za mě je to velký zklamání, ale teď nezbývá nic jiného, než to hodit za hlavu a připravit se a makat na tu další sezonu. Takže určitě v plánu zápřahu seš, ty plány určitě jsou takové zůstat v kategorii mistrovství světa superbajků. Určitě bych chtěl zůstat, nevím jestli v kategorii superbajku, ale celkově v tom šampionátu bych určitě rád zůstal, ale všechno je to motorsport, je to o financích, takže řešíme partnery a uvidíme, jestli se nám to povede, koncem měsíce bychom měli vědět. Rozhovor nám poskytl i mezinárodní mistr České republiky v kategorii Twin a supersport Marek Červený.
prostě nestor road racingového závodění v České republice, Mára Červený. Marku, ta letošní sezóna byla, myslím, parádní, ne? Já musím říct, že ano, povedlo se nám zvítězit jak v supersportech, tak ve Twinech. To jsme si moc přáli a povedlo se to, že strašně moc děkuju týmu a jsme šťastní. Jsme šťastní, to jo. A my jsme šťastní s tebou, protože tě vidět na stupních vítězů nebo fakci na závodní trati, to je paráda. Jenom ale tak zabrousím jednou větičkou, technicky taky u tebe velká změna těch tříd, samozřejmě i šestistovky vítězství JRC šampionátu, ale všechno se strojem jiným, než jsme tě vídali dříve, takže ta změna byla k dobrému? Myslím, že změna se nám povedla velice dobře. Můj tým VRP mi připravil skvělý stroj Triumph 765 a na tom se mi od začátku, od prvních kol jezdilo už skvěle na testech a potvrdili jsme to i v celém šampionátu IRC, kde jsme zvítězili a obhájili ten ludský titul. A co se týče kategorie Twin, tak to pro mě bylo úplně nový, protože na Twinu jsem já předtím nikdy nezávodil, nikdy nejezdil. Zvolili jsme stroj Aprilia a myslím, že jsme šáhli taky dobře. V Rijece vlastně zás první testy, první den, dobrý časy a zúročili jsme to v tom, že jsme vyhráli mistrovství České republiky. Série Maverick Hill Climb Czech měla vyhlášení a my vás za chvíli vezmeme do zákulisí tohoto večera. Kulturní dům v Násedlovicích tentokrát ožil slavnostním vyhlášením letošní sezóny seriálu Maverick Slalom Trophy a samozřejmě také grandiózním zakončením mezinárodní série Maverick Hill Climb Czech v závodech automobilů do vrchu pro rok 2023. Vyhlašování byli nejen úspěšní jezdci ze všech tříd, ale i ti v absolutním pořadí. Historiky ovládl Petr Žáček a v soudobých vozech se na stupínek nejvyšší po letošní sezóně vyšvihl Petr Tyrk. Nezapomnělo se ani na desítku nejlepších jezdců Mavericku a došlo i na ocenění partnerů a dlouholetých spolupracovníků. Ovšem to by nebyli organizátoři tohoto seriálu, aby se nepostarali i o slavnostní předání cen mimo všechna umístění. Se natáčí. Takže těmto lidem taky bych chtěl velice poděkovat, protože to všechno funguje. Vilém Kašpar začal se závoděním před 12 lety se Škodou Fabia RS, které je stále věrný. Začínal jsem jako kluk z BMX kola, tak závody a tohle. Potom byla dlouhá pauza, jenom takový jako hobby motorky, motocross a tak dále. Ale tady v nějakém roce 2012, tak jsem se odhodlal nastoupit tady do závodu do vrchu, no, pač to bylo asi jediný, co bylo finančně nejdostupnější, no. Co do příští sezóny, máš v plánu třeba měnit techniku nebo stále zůstaneš věrný? Tak techniku měnit určitě nebudu, zůstanu tomu věrnej, ale akorát tam děláme nějaký drobný úpravy a ještě takový malý změny jsou, a i v nějaký bezpečnosti, dokoupil jsem si teďka nějaký prvky, co se týče hybrid systému a tak dále, sedačku novou a takový nějaký věci, a plus nějaké drobnosti na autě se budou dělat. Na slavnostním gala večeru v Násedlovicích si mimo jiné převzal i pohár za dlouholetou účast a věrnost seriálu Maverick. Talent roku, to je ocenění, které po letošní sezóně také patří Michalu Melšovi, který letos přesedlal zjednodušeně z auta se střechou do formule. Tak jsem velmi spokojený, tak letošní sezóna to byla moje první s formulovým vozem. Jsme spokojení s našimi výsledkama a doufám, že to bude lepší a lepší. Putovní pohár Stanislava Firtla udělují organizátoři série Maverick od roku 2011, kdy Stanislav Firtl zemřel, vždy jednomu jezdci na rok. Letos jej získal Jan Váňa, který je věrný závodnímu speciálu Alfa Romeo. Alfa Romeo je navoněná milenka, ale všecko, co má mít, to musí dostat, ale několikanásobně to vrátí. Já jich mám 12, já mám celý muzeum. No, já bych Alfu v životě neměnil. A já říkám, z Alfa nepůjde z domu žádná, jedině až po mně smrti. Závodníci si převzali ocenění a teď už se všichni připravují na sezónu 2024. O Vánocích ovšem plánují odsunout motorsport, takzvaně na druhou kolej i oni. No, budu se snažit tentokrát jako rodinu nešidit a být s nimi. Přes Vánoce, tak užíváme si tady tu pohodu, no, užít si vánoční atmosféru, trošku se
odprostit tady od toho závodního režimu, stresu a prostě trošičku vydechnout. Na závěr se všichni dočkali překvapení v podobě kapely Modern Talking Revival, která byla třešničkou na dortu slavnostního večera v Následlovicích.